Čau lidi, zdraví vás Tmík.cz a vítám vás u dalšího dílu z mé série Agrarian Skies. A dneska teda si vyrobíme už snad konečně ty tesserakty. A mohl bych vyrobit i energy conduity. Celkem všechno tady na to mám. A tak to vyzkoušíme. Bude potřeba rozemlít nějaký obsidian. A myslím, že bych si mohl dole vyrobit ještě nějaký, ať je něco do zásoby. Protože ho budeme potřebovat na hardened glass. Takže necháme tady nějaké vyrobit. Jo, v podstatě to asi ani teďka moc nepotřebujeme. Tak. Necháme tam vyrobit stack a uvidíme, co pak půjde dál. Tak, když máme rozdrcený obsidian, tak ho dáme do induction smelteru spolu s lead ingotem a vyrobí se nám z toho hardened glass, ze kterého si potom vyrobíme, asi začneme s těma konduitama. Koukám, že tu mám celkem daleko ten kraftící stolek, takže si ho určitě do budoucna přesunu blíž. No, to mám radost, že prší. Tak, teďka jsme si vyrobili prázdné energy conduity. Nebo prázdné redstoneové energy conduity. A koukám, že máme málo obsidianu. Drceného, jasně, protože je potřeba 8 kousků obsidianu a tuším na jeden leadstone ingot, nebo na dva. Myslím, že na dva. Ale nevadí, momentálně máme to, co potřebujeme. Takže do magma crucible si dáme rozpustit redstony. Akorát zase se dívám, že jich máme docela málo. Protože z 630 jich vyrobíme 18, protože dva redstony jsou potřeba na naplnění jednoho redstone energy conduitu. Tak, uvidíme. A hnedle, jak se to naplní, tak zkusím dole zapojit zase ty síta a tyhle ty věci. Síta a pulverizery, abych mohl generovat nebo vyrábět další redstone, který bohužel teďka nemám, ale to se napraví. Tak, vyrobíme 18, víc jich zatím nebude. Doufám, že to bude stačit na nějaké to zapojení. Když tak provizorně nechám, kolik jich tu je, nahoře 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, to mi přijde jako zbytečně moc, takže počkat, nějak si to rozvrhnem. Akorát tu truhlu s těma věcma mám zase nahoře, takže sakryš Tomíku. Dělej se sebou něco. Tak. Takže síta, pulverizery, autonomous activatory a určitě item ducty. A vydat ty leadstone energy conduity, ty bych mohl rozemlít v pulverizeru a získat z toho, co se tam z toho získává. Tuším, že redstone a leadstone nuggety. I když to, když tak až pak, až zapojím všechno. Tak jo. Mám teda věci, co potřebuju. Nechám si to projít hlavou, jak přesně to zapojit. A jakmile budu mít nějaký rozumný návrh, tak se zase ozvu. Tak,
Už jsem si to dole dostavil a navrhnul, sice s tím ještě nejsem úplně spokojený, ale aspoň tak nějak zatím provizorně to tady funguje. A je to v podstatě to samé, jako to bylo předtím, akorát jsem tady dal ještě samostatný Ignius Extruder, aby to zvládal zásobovat koblem. Tady tenhle ten pulverizer to převádí jenom na štěrk, čili na gravel, a tady ten Autonomous Extruder to šoupe do tohohle síta. Jinak písek odvádím zase tady do barelu a jakmile ten barel přeteče, tak to půjde tady do toho treškenu. A tady ta druhá řada, zase tady se to zpracovává cobblestone na gravel. Zase ze zadu je tam odváděný ten písek, co je tady jako vedlejší produkt. A tady se štěrk zpracovává na písek. A tady bývá občas vedlejší produkt dust, tak ten posílám rovnou tady do toho Autonomous Extruderu, ale jak vidíte, tak taky to časem přestane stíhat, takže se to asi ucpe, ale to už až tak nevadí. A tady se písek zpracovává na dust a tady už žádný vedlejší produkt není. Takže takhle to tady funguje. Jinak tady u těch trubek musíte dát už k tomu vacuum hopperu pneumatic servo a nastavit tady, aby to jako kdyby posílalo do té trubky. Takže všechno, co se tady natěží, a koukám, že i tak už se to pomalu začíná trošku ucpávat, protože oni si to vzájemně různě kradou. A tady ten vypadá, že do něj ani nic moc nepadá. Což je divný. Ale mělo by. No, každopádně uvidíme. Tou trubkou to jde nahoru. A tam to mám rozdělené tak, že ty věci, které se nedají už dále zpracovávat, tak ukládám tady do barelů a ty rudy a diamanty a emeraldy dávám do téhleté čestky. A to potom ještě budu dále zpracovávat a zase tady mám koš, kdyby náhodou některý z těch barelů přetekl, tak aby to šlo do koše. A tady si ještě vyjmenuju nějaké materiály, u kterých to bude hrozit asi jako první, protože je tady nastavený blacklist a třeba flinty, těch už je tady přes tak, takže ty začnou přetýkat jako první, ale doufám, že do té doby si stihnu udělat už MI systém a všechno to budu cpát do MIčka a barely zrušíme. No a teď teda, abych se vrátil k tomu, co jsme tady načali. Ještě jsem si tady nechával rozemlít ten obsidian, který jsem si nechal dole vyrábět v tom Igneous Extruderu. Nastřádal jsem je tam stack. A tady si teda asi dovyrobíme ještě nějaký ten hardened glass. Jo, a ještě jsem chtěl udělat nějaké elektrum ingoty. Sice nemám moc stříbra, stříbro bych mohl ještě dát nějaké vypéct. A určitě časem taky buď to zvýším tohle tu pec a budu to dělat ručně, anebo těch pecí udělám víc a budu tam posílat ty materiály automaticky. Asi to potom časem zautomatizuju, ale do té doby, co jsem to chtěl, silver. Jo, tak a 8 kousků. To je totiž přesné množství, které se mi tam vleze do té pece. A budu z toho pak moct odlít přímo bloky. Takže takhle to tu naskládám. Pokud jsem to zapomněl říct, tak jedna řada je 9 bloků.
A když se podíváte, tak to i sedí, protože je to řada 3x3, takže každé patro navíc vám tam přidá 9 kousků nebo 9 volných slotů na vypékání. Tak, tohle to je celkem rychlé, takže za chvilku by to mohlo být. A mám tady aktivovanou tu výpust, takže jakmile se to rozstaví, tak to začne téct do tohohle basinu. A odsaď už si jenom vezmu hotové bloky. A je to relativně rychlé, protože z toho máte 36 ingotů ze 4 bloků. Tak. Šup. Uděláme z toho ingoty a doufám, že tady už v tom smeltru se to dodělalo. Ten zbytek dodělám asi později, teďka si tam šoupnu zlato a stříbro. Udělám nějaké ty elektrum ingoty a vyrobím si ještě více redstone energy conduitů. Tak, myslím, že to by mohlo stačit. 10. Teďka dám to dohromady s hardened glassem. Šup. A ještě nám nějaký hardened glass zbyde. A z toho si můžeme udělat třeba ty lepší item dukty. Ty jsou potom průhledné a ty věci by tam měly cestovat teoreticky rychleji. 36, takže budu potřebovat víc než stack. No, nevadí, vezmeme, co tady je. Dáme to tady rozpustit. A z toho dostaneme dalších 20. Takže budu moct předělat celý ten spodek, protože a tyhle ty redstone energy conduity se neumí propojit s leadstone energy conduitama. A v podstatě tohleto si dám tady a můžu ještě rozemnít ty leadstone energy conduity a vidíte, že z toho dostaneme zpátky ten jeden redstone, co jsme tam investovali, plus ještě lead nuggety. Lead. Led samozřejmě. Tak. A co teď? Jo. Vezmu ty hotové konduity a půjdem to tam dolů předělat. Tohle by mi mělo stačit. A pomalu dochází jídlo, tak pak skočíme pro další stack jablek. No a samozřejmě si dneska už konečně uděláme ty tesserakty. A pak v dalším díle udělám tu větší trapku tam na té platformě, co je vzadu. Takže to jenom tak pro info, vidíte, že tady se mi to nějak nechtělo spojit. Takže si tady takhle vyskáču, rozeberu tyhle ty leadstoneové konduity a nahradím to tam redstoneovýma konduitama. Jo, teď se mi to asi všechno vyplo. Ale to nevadí. Tak, takhle. Tady asi nevyskočím. Doufám, že si přitom nerozeberu něco, co budu potřebovat. A vidím, že už mi tam lítaly ty konduity. Já mám takový pocit, že jak to, že nefunguje tenhle ten hopper? Přitom všechno tady je nastavené správně. Jo, funguje. Tak možná si mi to jenom zdálo. A možná vlastně najdu ten konduit nahoře v té čestce. Tak. Takhle. 1, 2. A už by to mělo fungovat docela dost dobře. Nebo spíš mělo by se dostat do všech těch zařízení taková energie, kterou aktuálně potřebujou.
vidíte, že tady ty magmatic dynama už neuschovávají žádnou energii, takže buď to jí všechno posílají aktuálně, a nebo nevím. Tak, a teď se teda už vrhneme konečně na ty tesserakty. Přemýšlím, jestli... No, zatím to dám tady spotřebovávat, nebo vyrábět. Tu induction smelter zatím potřebovat nebudem. A vezmu si teda 16 enderperel, což je tak akorát na 2. Počkat, tak vezmu tyhle ty prázdné. Dáme rozpustit všech 16. A mezi tím si dám rozemlít nějaký... Počkat, já se raději podívám. Tuším, že to byl tin, ale ruku do ohně bych za to nedal. Protože budeme muset vyrobit enderium. A to se dělá z enderium blendu. Jo, rozemletý tin a rozemletý shiny metal. Tak. Tin tady mám, takže toho budeme potřebovat 6. A shiny metal tady přímo není. Ale je tady platinum. A to když vypečeme, tak z toho dostaneme shiny metal. Tak já takhle si udělám 2 bloky, z toho dostaneme 4 ingoty, ale budeme potřebovat jenom 2. Tady vypnu tu výpust a dáme si to rozpustit. Odlijeme z toho potom ingoty. A zatím dám teda tady rozemlít těch 6 tinu. Počkat. Ne. Sakryš. Takhle. Ach jo. Tak počkáme, než se rozemele ten zbytek. To jsem zapomněl. Že je potřeba vypnout tu pec, protože pokud je možné to vypéct, tak se to tam pošle a automaticky se to vypeče. No. Mrknem teda na ten shiny metal. Jo, ten už je rozpuštěný, takže si odlijeme ingoty. Šup. Tak, 2 nám zatím budou stačit. Dáme je rozemlít. A můžeme konečně vycraftit ten základ. A k tomu ještě budeme potřebovat jeden kyblík naplněný rozpuštěnýma enderperlama. No, potom v podstatě i druhý. Takže takhle. A takhle. A takhle. Z toho dostaneme 4 enderium blendy. A ještě si napustíme jeden kyblík. Tak. A z toho dostaneme další 4. A teď tam byl potřeba, a tuším, já teď nevím, jak se to přesně jmenovalo. Nějaký pyrite dust nebo pyroteum dust. Tak a k tomu vesměs všechny věci máme. Až na sulfur. Ale sulfur vzniká jako vedlejší produkt pulverizování uhlí. Takže si vezmeme nějaké uhlí. Dáme si ho pulverizovat. A vidíte, tam se spawnul další zombík. Naštěstí už to mám zahrazené, takže se ke mně nedostane. Tak a uvidíme. Je tam tuším 10% šance na ten sulfur. Takže maximálně 20 kousků uhlí, i když je to na... Pardon. Nějak... Já jsem začal chraptět.
No, jeden už máme. A jakmile nám tady skočí druhý, tak se můžeme pustit do výroby. No tak, šup. Nechce se mu. No, nedělej za gorku. No tak, nenapínej mě. Jo, už jsou dva, takže tyhle ty věci tady si vezmeme. A budu potřebovat ještě nějaké další věci. Teď mě napadlo, že bych mohl dát rozemlít 6 těchto těch ledstounových konduitů. A taky bychom mohli dát dohromady ty nuggety, aby jsme dostali led ingoty. A koukám, že tu mám zbytečně moc dřeva. Tak, dřevo hodíme pryč, tohle taky momentálně potřebovat nebudem. A tohle to si vezmu, tohle to si taky vezmu. A budeme potřebovat, co tam bylo. Byl tam tenhle ten nesmysl a tuším, že redstony máme. A tuším, že ještě glowstone. Tak uvidíme, jestli jsem se nepletl. Pletl. Jo, vlastně pulverizované uhlí, ale to tady mám taky. Takže si vyrobíme pyrotheum dust a teď to šoupneme do induction smelteru a z toho dostaneme 8 enderium ingotů. Jo, jsou to ingoty. Takže ještě chvilku počkáme. No, ještě, že jsem si vyrobil ty harden glassy, to jsem úplně zapomněl, že ty tam jsou potřeba. Tak, poslední dva. A tak. Hurá. Tak, to bychom měli. A budu potřebovat ještě dva diamanty, které tam jsou taky potřeba. A teď už si můžeme vyrobit prázdný frame. Teda dva prázdné framey. A ty musíme ještě naplnit zbytkem toho tekutého, těch tekutých enderpearl. A dostaneme plné framey. Tady to trošičku trvá. A ten finální tesseract. Jo, tady už je jenom silver a... Aha, a bronz. Takže ten budu muset ještě slít. Kolik budu potřebovat? 8 ingotů. Takže to by mi mělo stačit takhle 6 koprů a 2 tiny. Tak, to jakmile se slije, tak budu mít vlastně přesně 8 ingotů. Super. Ještě mi tady zbyl ten shiny metal, tak ten si odliju. Šup, šup. Tak, hodíme ho asi sem. Ten už potřebovat zase nějakou dobu nebudeme. A mrknem, jak je na tom bronz. I když vlastně nějaký bronz mi zbyl ještě z toho, jak jsem vyráběl ty nástroje. Akorát teď nevím, kam jsem ho přesně šoupl. Bronz. Tady ho nevidím. Tak bude asi tady vzadu v té junk truhle. A tady ho taky asi nevidím. Tak nevím, kam jsem ho mohl dát. No, nevadí. Určitě už je tady není ještě vypečený.
Jo, tady je, ale máme jenom 3 ingoty, takže to by nám stejně nestačilo. Tak, ještě, jo. Ono se to zaseklo, protože nám došla láva. Já jsem si říkal, že to trvá nějak podezřele dlouho. Takže nabereme ještě nějakou lávu. O, tady není, tak tady. A šoupneme ji do Tinker's Construct pece nebo smeltírny. Potom časem určitě udělám taky automatiku na plnění lávy. Natáhnu tam fly ducty. Takže s tímhletím problém nebude. Uf, už jsem se lekl, že se mi to někam ztratilo. Paráda. Takže máme 8 bronzů. Tak. 4 a ještě 4. Och jo. Tohle to pak musím taky nějak zautomatizovat. I když to budu automatizovat, tak se kumprdum komplet celé. Jo, silver tam byl, takže už bychom měli mít všechno. A teď to jenom šoupneme do craftingu. A můžeme si vycraftit 2 tesserakty. A ty se nedají stakovat, koukám. Tak. Já si je hodím sem. Jenom tak provizorně. A ještě bychom si mohli splnit zase nějaké questy. už jich tam v té první větvi moc nezbývá. Takže asi ten auto packaging si splníme, protože ten se nám bude hodit i v praxi. Takže auto packager. Packager. Tak. Co tady potřebujeme? Ten není ani nějak moc složitý. Takže na ten bychom měli mít. Tak. Jo. Tohle zrovna ne, teda. Tak, crafting table, pak tam byly 3 pistony, tuším. 3 nebo 2. Na to všechno máme. 3. Takže 1, 2, 3. Super. Tak, a dál tady byl redstone reception coil. Na ten taky všechno máme. A teď doufám, že už to půjde dát dohromady. Ne, chybí mi iron. Jasně. Tak ten ještě rychle vypečem. A co nebudu potřebovat? Copper. A tin asi. A zbytek si tady asi nejspíš nechám. Tak, zase teda vezmem 64 a 8. Necháme to všechno roztopit. Šup, 18 kousků gravelu. A já to asi pauznu a jakmile to bude, tak se zase ozvu. Tak, už se nám tady odlívá poslední blok. Takže hnedhle to bude. Teď předěláme bloky na ingoty a můžeme to snad už vycraftit. Paráda. Tak, máme auto packager, tím jsme splnili další quest. Vezmeme si půl srdíčko a tohle je složitější, nebo ne složitější, ale je to větší piplačka. Tak můžeme ještě udělat ten bookbinder, ať nám tam nestraší. Ten by neměl být až tak těžký. I když už si nepamatuju, co přesně tam bylo. Jo, jenom 2 listy a 2 stringy. Takže to není vůbec žádný problém, to bychom tady někde
měli mít. Raz, dva. A teď ten papír. Kam jsem ho zase strčil? Že by tady? Jo, je tady. Tak, bookbinder. Jo, taky bych mohl být tady. Tak, šup. Další quest splněn. Ten bookbinder je dobrý v tom, že si do něj můžete ukládat všechny knížky, které máte. Já jich teď asi moc mít nebudu. Někdy bych měl mít, no, mám je vlastně všechny v té čestce. Ale přijde mi to takové, nevím, neúplně šťastné řešení. Obzvlášť tady na tom skybloku, kde to má člověk skoro všude blízko. Takže, jo. Stačí takhle kliknout pravým na tu knížku a dostanete se do ní, můžete si jich tam dát téměř neomezeně, nebo ne neomezeně, ale tolik, kolik se jich vám tady vleze do těch slotů. No, takže to by byl bookbinder a poslední, co nám tady chybí, tak je Highway to Hell, to je ten quest, kdy se musíme podívat v nedru na tyhle ty souřadnice, ale na to ještě chvilku počkám, minimálně do té doby, než si vyrobím nějaké poušny. A tady tenhle ten quest nám asi odemkne něco. Jo, asi jo. Nevím sice, jestli ještě v téhle té větvi, nebo už v některé z jiných, ale řekl bych, že asi ještě v té větvi odemkne nějakých pár questíků. Takže jo, pro tenhle díl by to bylo všechno. V příštím díle teda nevím, jak to budu stavět. Možná to postavím za kamerou nebo zas v rámci nějakého timelapsu, protože tam je docela piplačka potom s tím napojit všechny ty čtyři grindry na ten tesseract. A v podstatě tím tesseractem nám to potom poputuje jednak ty suroviny, ty zdroje, co se nám tam vygrindí v tom grindru, tak nám je bude posílat sem. Ty asi, to nevím, jak je napojím, a jednak přes ten tesseract se tam bude posílat energie, protože kdybych měl dělat trubky, tak by to bylo šíleně složité a takhle to bude určitě jednodušší. Takže jo, děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, tak určitě nechte like, pokud nemáte odběr, dejte mi odběr a já se na vás budu těšit u některého z mých dalších videí. Čau, čau.